Náměstí míru ovládli cyklisté. Konala se tu totiž další část ze série akcí Živé náměstí, které připravuje zlínská radnice. Ta rozvoj cyklodopravy podporuje a účastnila se také soutěže Do práce na kole, ve které se nakonec umístil čtyřčlenný radniční tým na třetím místě. Bylo to docela náročné, jezdili jsme za sluníčka, za deště, jezdili jsme v každém počasí. My jsme si řekli, že jako radnice, která v podstatě má zájem o rozvoj cyklistické dopravy a buduje tady kilometry cyklostezek, tak bychom měli příkladem, tak doufám, že ano, že lidi sednou a hupnou na kola. Program Živého náměstí přivedl v pátek do Zlína i celou řadu osobností. V čele pelotonu na kole dětem přijel i přes zranění slavný Josef Zimovčák, který na svém velocipedu dokázal jako jediný na světě zvládnout trasy tří největších cyklistických podniků. Pak už ale patřil prostor před radnicí cyklomaratonu aneb vydržíš co primátor. Já si myslím, že když se propojí happening, sport a s dobrou věcí, když se pomáhá hematoonkologickým dětem, tak není třeba komentovat. Jede se výborně, je to krásná akce, nádherné počasí, perfektní pističky, je to perfektní adrenalin. Cyklomaraton se jel na speciálních Schwinn cyklingových kolech a účastníci se pochvalovali hlavně změnu oproti jízdě pod střechou. Je to lepší, je tady lepší atmosféra a je to skoro jako na kole, když jedete v terénu. Musíte si to přijít vyzkoušet, je to perfektně, je to lepší v tělocvičně. Skvěle, božsky. Ještě se u toho opálíme, ideální kombinace. Podle organizátorů se určitě nejedná o poslední ročník, takže se příště můžete klidně přidat.